drazí přátelé, spolupracovníci, lidé, kteří podporujete Slezskou diakonii. Žijeme v docela složité době a proto vám chceme říct něco pozitivního. Chceme vás povzbudit. Ve Slezské diakonii fungují služby, klienti, v zařízeních se někteří mají velmi dobře, někteří mají složitější období. Je podzim, takže někde v zařízeních hrabou listí, pečou buchty, dělají spoustu zajímavých věcí, ale někde to je složitější, protože covid nám komplikuje život. Slezská diakonie každý den přináší světlo a naději do života našim klientům, ale taky pracovníkům. Ale v této těžké době mnozí z nás procházejí i těžším obdobím. Já jsem v této situaci chtěla velmi, velmi poděkovat všem, kteří stojí v první linii a kteří přinášejí radost a povzbuzení každý den na své pracoviště. Chtěla jsem velmi poděkovat pracovníkům, kteří i v této těžké době, když přijde covid do zařízení, stojí vedle klientů, starají se o nich, oblékají si ochranné pomůcky, stojí v situaci, která není jednoduchá. Chtěla jsem poděkovat i těm, kteří chodí do práce a rozdávají úsměv a radost pracovníkům i v denním provozu. Velmi ráda bych přečetla jeden verš. Neboť jsem hladověl a dali jste mi jíst. Žíznil jsem a dali jste mi pít. Byl jsem na cestách a ujali jste se mě. Byl jsem nahý a oblekli jste mě. Byl jsem nemocen a navštívili jste mě. Některé naše služby mají zavřené zařízení, nemůžou navštěvovat, nemůžeme chodit na návštěvy za našimi klienty. Ale i v této době bych byla velmi ráda, kdybychom přemýšleli o tom, co dobrého můžeme udělat pro druhé. Můžeme se třeba zamyslet, jestli někomu zavoláme a povzbudíme ho. Můžeme třeba popřemýšlet o našich spolupracovnicích nebo kamarádech, kteří jsou například v karanténě, zavolat jim a třeba přinést jídlo. Hledejme, co dobrého můžeme udělat pro druhé. Já si myslím, že to je správná cesta a moc vás vyzývám, abychom v této těžké době hledali povzbuzení pro sebe, ale i pro ty druhé. Milé kolegyně, drazí kolegové, milí spolupracovníci, milí přátelé a podporovatelé Slezské diakonie, i já prožívám velkou vděčnost a také zároveň hrdost na to, že Slezská diakonie jako organizace stojí při potřebných lidech v této náročné situaci. Není to jednoduché. Jsme v situacích, které jsou pro mnohé z nás nové, jsme v situacích, které nás prověřují. A tyto situace také prověřují naše hodnoty. Způsob, jestli to, co deklarujeme v hodnotách Slezské diakonie, také žijeme. A já mám velkou radost, že na mnoha věcech a situacích mohu vidět, že opravdu hodnoty, o kterých hovoříme, že jsou živé. Krizové situace je potřeba také překonávat pohledem upřeným dále. Podívat se na časy, které zcela jistě budou dobré. A tak v tom může být pro nás vzorem i sám Pán Ježíš, který je pevně ukotven v našich hodnotách a který často přicházel s vizí, co dál. Často měnil věci k dobrému, přinášel naději, přinášel povzbuzení a zájem o člověka. A tak mnoho lidí, kteří byli za jeho dob v krizi a jsou i v dnešní době, tak ho můžou objevit jako toho, který je vede dále. A tak vám chci přát a vlastně chci přát nám všem, abychom dokázali plnými doušky čerpat z toho, co nám Kristus přináší. I ve Slezské diakonii v našem každodenním životě jdeme dopředu. Život se nezastavil, my se učíme, my stavíme, my realizujeme projekty, my poskytujeme služby a komunikujeme s mnohými lidmi. Je to dobře, že život se nezastavil a že můžeme se dívat také o něco dále. A tak je mou velkou radostí, že v minulých dnech například mohla zahájit činnost pracovní skupina pro inovace. Je to prostor, ve kterém se můžeme sdílet o tom, co vidíme jako potřebné do budoucna, ve kterém se můžeme posouvat o ty potřebné krůčky dál.
A tak se těším na spolupráci s těmi, kteří jsou členy pracovní skupiny. A těším se také na nové věci, které nás ve Slezské diakonii čekají. A závěrem mi dovolte, abych vám velmi poděkovala a vyjádřila obrovskou vděčnost za všechno, co do vaší práce a vaší služby každodenně přinášíte. Je to srdce, je to osobní nasazení, je to právě tolik potřebná naděje pro tento svět. A tak si přejme, abychom mohli být nositeli tohoto dobrého i do dalších dní.